Promieniem hostelera jedna noc. Rovněž proměnil stav utkání 1-1. To je Boroš Martin. Výborně, Martine. Kozmice ledu 2-1. Neproměnil stav utkání. Vážení přátelé, děkuji vám za návštěvu, hráčům za předvedený výkon a těším se na mistrovské utkání v neděli, které se hrajeme od 17 hodin na hřišti v Hatí, odjezd je automat. Další pohárové utkání...